se nemohl zúčastnit této valné hromady z osobních důvodů, pověřil Kláru, aby přečetla nějaké prohlášení předsedy klubu VK Moravia. Takže nebudeme vás dlouho zdržovat. Když dovolíte, tak bych vám přečetla tady jeho vyjádření. Vážení příznivci veslařského sportu, jako předseda veslařského klubu Moravia Uherské Hradiště, dále též veslařský klub, cítím povinnost vyjádřit se k tomuto shromáždění, které se koná dnešního dne a ať už se nazývá jakkoliv, není dle zákona ani stanov veslařského klubu Moravia Uherské Hradiště jeho řádnou ani mimořádnou smírčí ani žádnou jinou valnou hromadou. V souladu se zákonem a stanovami veslařského klubu je to výhradně předseda veslařského klubu, kdo je oprávněn svolávat jeho valnou hromadu. Nikoliv tedy údajní, zcela anonymní, zakládající členové veslařského klubu. Nikoliv tedy Milan Šurý, jakožto člen předsednictva v roce 2008, a nikoliv Karel Rýdlo. Zveli se Karel Rýdlo jako předsedou veslařského klubu, činí tak v rozporu se zákonem a stanovami veslařského klubu. V souladu se zákonem a stanovami veslařského klubu jsou to rovněž výhradní členové veslařského klubu, kdo je oprávněn na jeho valných hromadách hlasovat. Toto oprávnění tedy nemají osoby pouze se za členy veslařského klubu samozvaně prohlašující. Je proto třeba mít na zřeteli, že na tomto shromáždění nemůže být v souladu se zákonem a stanovami veslařského klubu přijato žádné usnesení valné hromady veslařského klubu. Jak bez pochyby a bohužel většina z vás již zaznamenala, potýká se veslařský klub v posledních měsících s celou řadou na nejvýš nepříjemných situací. Vyvolaných zejména právě tím, že jako předseda veslařského klubu vystupuje vedle mne rovněž Karel Rýdlo, a to na základě neplatného usnesení ze dne 4.2.2012. Jakožto předseda veslařského klubu zvolený v souladu se zákonem a stanovami, podnikám stejně jako někteří další z vás veškeré zákonné kroky tak, aby byla stávající jistě i pro vás nepříjemná situace co nejdříve vyřešena. Na tomto místě však nyní vyzývám vás i ostatní, abyste svým chováním podpořili právo a veslařský klub Moravia Uherské Hradiště. A tedy zejména, abyste do budoucna otevřeně odmítli jednat s Karlem Rýdlem a osobami kolem něho jako s osobami jednajícími jménem veslařského klubu. Z důvodu výše uvedených je nezbytné, aby se toto prohlášení stalo nedílnou součástí výstupu tohoto shromáždění. V Uherském Hradišti 22.4.2012 Luděk Bureš, předseda VKP. Děkuji vám za pozornost. Děkujeme. Stanovi Klanu Burešu. Stanovi Klanu Burešu. Vy jste narušili jednání valné hromady. Tohle není v programu a nebude to schválené, tudíž to nebude ani uvedené. Promiňte, já jsem si nevšimla, že by valná hromada začala, nebo jak tomu říkáte. To je jedno, ale vy jste to právě přednešli mimo valnou hromadu. A to znamená, že to není v programu valné hromady. My taky předpokládáme, že žádná valná hromada se tady valná hromada se teď uskutečňuje. A kdyby tvůj bratr Miláček byl co k čemu, tak zvolá valnou hromadu řádnou, ve které by se všechno odhlasovalo. Jak to řekne? Tady. Hodonínský, já tady na štěstí nejsou Hradiště, to je jediné štěstí. Slešno, a kdo to stvořil tady tento dopis? Luděk. Předseda, jestli jste... To je lež.